Podle zpráv Světové zdravotnické organizace je obrovská část území Spojených států zachvácena hongkongskou chřipkou. Hongkongskou chřipku oznamují také Velká Británie, Austrálie, Filipíny, Japonsko a další země. Očekává se, že chřipka se rozšíří po většině zeměkoule. Polskem se stále nebezpečněji šíří hongkongská chřipka. Jenom ve Varšavě touto chorobou onemocnělo za poslední týden 140 tisíc osob, což znamená, že byl postižen každý desátý obyvatel hlavního města. V celé České socialistické republice pokračuje i nadále zvýšený výskyt chřipkového onemocnění. V Severočeském kraji si chřipková epidemie vyžaduje denně 15 tisíc nových nemocných. U některých nemocných dochází ke komplikacím, bylo dokonce hlášeno několik úmrtí, jejichž souvislost s chřipkovým onemocněním se podrobně prověřuje.